Čau, teď je tady Ké Michal a skákající Leny. Nazdarek, zdarek. A vítáme vás u 46. dílu naší survival série, klasického survival. A co dnešní díl budeme dělat, Leny? Ukazovat novinky. Ano, a potom budeme dělat skeleton farmu. Tak, čo, já si pouštím stopky, dneska máme středu, 10. května, 5 hodin odpoledne. Tak, stopky běží a první novinka je, teďka než jsme začali natáčet, tak tam jsme s Lenou udělali takový umělý les. Potom... Sklevka. Trefí se. Vidíte další změnu. Netrefil se. No, tak já to tím budu ukázat, takže... Tady vidíte, že jsme udělali kompletně hradby. Ty jsme dělali 29. dubna. A potom 1. května jsem tady ještě já udělal tady ten takový menší vodopád s jezírkem. A tady to asi můžu ještě osvítit, co? Tak. A trošku to ještě osvítíme. Tady takhle, všechny věci jsou stejný design. Všechny ty hradby jsou toho 29. A prvního dál bylo akorát ještě to je jezírko. A proběhneme se ty hradby. Banery, klasika. No, jinak v dnešním díle máme v plánu skeleton farmu. Takže, no, uvidíme, jak to dneska půjde. Chtěl bychom to stihnout všechno postavit. Skeleton spawner už máme, je kousíček odsaď a je docela příhodně, takže... Jo, počkáme, až přijde Lenny a pustíme se do toho. Tady vidíte prostě hradby. No. Myslím si, že to není nic moc zvláštního. Prostě takhle a jak končí to naše útržiště, takže... Tak, je teďka ještě před natáčením. Jestli se někdo pamatujete, tak tady byly takový dřeva, tady to ještě vidět. Taky jsme dali pryč. My se nakonec rozhodli, nebo spíš Lenny se rozhodl, že tam ty dřeva nebudou. Tak já prostě tam teď to udáš ke skladišti, no ke skladišti, k tržišti. Tak, že já si můžu zajít do skladu a... No, najít si pro věci a... vrhnout se na tu farmu už. Víte co? Já udělám střih. Zvu se až tuhle bude a mezi tím se připravím tak, jo, čili za momentík jsem tu. Teď. Tak jo, jsme zpátky, točíme do toho teďka o něco později, dneska máme čtvrtek, 18. května, 5 hodin odpoledne a no, budeme vám zase ukázat, že jsem tady teďka před natáčením, dneska něco udělali za kamerou, hlavně teda spíš Lenny a no, budeme vám to ukázat, jinak Lenny si teďka zestoval shadery, co jsem mu posílal, ty se kterýma jsem točil tu nekonečnou sérii, ty poslední dva díly. Tak, já si stopky. Ještě 40 minut. Čeho? Dokonce... OK. A jak to vypadá? 2-0 pro Rusko. A s kým hrajou, nevíš? No, my? Čtvrtfinál. Jo. Ty vole. Jako o to vyrovnat to můžeme a na nájezd vyhrat. 40 minut ještě. Takže tady vidíte, že nějaká změna. Já přemýšlím, jak tam mám se jíst quickdropem nebo žebříkem. Počkej, Casey. No, ty farmy, co jsme někam postavili. Tak jsi tak hodní. Tak. No, tam asi skočím takhle, žebříkem půjdu nahoru. Tak jo, tady vidíte, že jsme postavili nějakou farmu.
A možná už tušíte, pokud znáte trošku tenhle ten svět, tak víte, kde jsme. Když máme to spadlo do toho, počkej. Tak, nahoru. Tam vidíte, že spadnu na zombiky. To je momentálně asi neaktivní. Ale prostě spawnujou se, tady na to můžeme ukázat, tady se něco nahromadilo a tady se něco nahromadilo, takže na tom vrátím ten sandstone a no. Máme teda kostičce, takže tady mám nějaké věci a že skočím přepálit to železo a ukážu animu ten spawn na kostičce a vám taky. Takže... Shadery se teďka zapínat nebudu, že stejně budeme v podzemí a že tam je to na... Pro ty shadery jak ničemu. Já si zkusím najít nějaké shadery. Nenáročné. Tak tady jsou taky nenáročný. Tak jo. Jo, ale zase ty máš jináčí počítač. Ale tak je tež pravda, že já si budu kupovat... No... O prázdninách, bo já 2 měsíce budu robit. No. Takže první měsíc počítač. A druhý? Druhý měsíc monitor. Tak já zatím budu používat ten starý, že? Mm-hmm. A pak kde si jenom dopou... Robit? Ve firmě. U bráchy. A to je co za firmu? To je automobilka. Jo. Tak to máš dobrý. Mhm. Tak. Jdeme na to? Teoreticky máš co, teďkom bude mít za chvíli červen a pak červené co? No, tak. Měsíc. A co vydržím? No, měsíc. Do července. Ale měsíc zase do peněz. Tak, jdeš teď, já? No, kde jsme? Já jsem u stájí. Před stájem a tady stojím. Čekám na tebe. Nevím, kam jsi šel. A už si ukazoval v minulém, no, v minulém díle. V minulé části, než jsme. No, jsi prostě. To no. Věnky neukázal. To jsme jo? Ještě stihnout, kam běž. Přemýšlím, kam jdem. Tudy to je. Tudy a musíme na most. A most co je tudy, co? Tudy a táme na most. No vlastně mohl to je zahrát doma, takže jo, na most. Takže pokud potom někdo budete chtít tady k naší skeleton farmě, tak budete tady přes ten krásný most, který pořád nemůžu přestat obdivovat. Budete tudy. Tady to vezmete podél zdi. No a tady potom bude později cesta, že... Uvažuji, jestli nám potom neuděláme koleje, co ty na to? Lenny. Uvidím. Me. Tudy. A tady to je v této jeskyni, takže... Tak jsem si to označil tady tou tekoucí vodou, jsem tady prokopal. Počkám hledhnout, že zase zdržuje. Takže jdete sem, já to tady takhle osvítím trošku. Jo. No, sem dolů. Sem. A tady už vidíte, že je ten spawner, když tak to ještě nejbíde ty česky, jo, to chci natočit, tam je. No, to na osvícení stačí. Takže tady. A... On už to vybral. A tady nějaký redstone. A tady je spawner na kostivce. A dneska budeme dělat farmu. Ale ne? No. Co bys řekl na to, že jsme po dlouhé době dali timelapse? A máš materiál na to? Já mám matroš. Já jsem se nachystal už minulý, před minulým dílem. Když jsem nečekal, že to bude na 2 časy, či jsem se už nachystal. Tak co? Chtěl bys dát timelapse? Tak. Nezvzal to skoro. A ty máš teďko minimapku u sebe? Teď ne. Jo. Tak co, chceš dát timelapse? Můžem. Tak jo, něčím mi zapnete timelapse, vy si užijte hudbu. Užijte si timelapse a po timelapse se uslyšíme. Tak jo, čo zatím, čus. Čus.
Tak jo, když jsme zpátky, timer jsme nahrávali něco kolem půl hodiny a no, co jsme udělali, to víte, tak pokud se nic nepokazil, tak jsme měli podobu timelapsu v rohu vydáleného pohled, zkoušel točit. Tak doufám, že se nic nepokazí, ale tam to video budete mít. Tak, tady můžeme to jít asi takhle ještě ukázat na kameře, ne přímo? No tak asi bych šel tam turma. Tak počkej, tak. Jinak jak tam bylo, tak kolik se jich tam spawnulo? 4. 4, takže krása. Dva teda jsem viděl, že spadli dolů, zabili se. A kam jdu? Takže teda to nebude na XPčka, bude to jenom na loot? Nebo ty si hitnu? Ty co spadli? Ne, nehitnu. Tak počkej, tak. Jo, ty tady ještě máš ten most. To ještě musíme odkopat. Ale počkej, víš se, já skočím dolů, odkopu to a pak se to portnu, jo? Mhm. Takže tak stůj tady zazdí a když tak to zadělej zatím. Jak myslím, že tam ještě potom ještě tak jdou dát tu čestku, jo, na ty věci. No nevím, jestli to budeme mít vždycky u sebe, tak portuju. Můžu? Mhm. Jo. No, celkem dost natěženýho. Kolik bylo tě potom na konci těch dia, když to vykopal? 4. Tak. Jo, a tak. Mám stack dřeva. Jo. On asi měl taky stack. Ještě mám 62. Hele, takhle já to zkusím znovu zapnout, jo, to je obtížnost. Mhm. Schválně. Ha, zrovna se spawnuli dva, dokonce jeden v chain armoru. To ještě tak běž dolů, jo? Jeden v celým chain armoru, jsem zvědavý, jestli něco spadne. Dokonce má enchantovanou chestplateu, ten chain armor. Či to jsou dva? Dá se vůbec ten chain vycraftit? Já mám pocit, že ne, že se craftí z vodě a ho jej nezískáš. Já mám pocit, že možná se dřív dál vycraftit, ale teď už to po mně nejde. Však, jestli to víte, tak hele. Tři se spawnuli, ale ti blbci po sobě střílej, takže se zabijou. To jsou idioti. Ale jeden má enchantovaný luk. Asi musím opravit potom věci. Jako brnění? Nebo nástroje? Brnění. Jo, tak. Měl bych tam ten cyky dolů spadnout teďka pět. Dobře. Ale máme ještě druhou tu. Druhou co? Druhý spawner, tak se tam chci podívat, co tam všechno napadalo, když je zapla obtížnost. A on asi teďka bude neaktivní. Ani ne. Já mám pocit, že jsme moc daleko, ano. A můžeme se na ní podívat, no. Tak já můžu to vždycky obtížnost vypnout, to vždycky to bude v těch oprech, co to spawnulo. Tak já vypnu, jo? Tak. Bude to v těch oprech, když tak. A plně jsme moc daleko, si myslím. A ty jenom na zobin, na tam ten zombiky v té trhlině, no. Tak je kousek od toho skeletonu. Takže bychom tam mohli udělat jakoby druhý. Double, myslíš? No, druhý na zombiky a tím pádem by se spawnovali tam i tam. Tak to vždycky by to šlo, jako když mám na zombiky tam v té trhlině u nás, tak. No, tak já budu afkovat u zombiku a ty tam. Co když tak portní, já jsem kousek od toho. Jo, tak. Já jsem byl ještě dobré u vody, jak teče dolů ten vodopád. No, takže... Pojďme vlastně díl ukončit, já byl takhle na dvě části. Tak co? Ale pro mě jsem jeden spadl, pro mě jich tady bylo předtím 10 těch mas. A tady byly 3, no. Takže pro mě jsem jeden spadl, mám pocit. Já mám pocit, že tady předtím těch mas bylo 10, těch jich tam je 12, takže... Jinak, když jsem to ještě trošku objasnil, tak tyhle ty hopry vedou teda tady do těch, tyhle ty tady do těch a tady ty uprostřed, ty jsou na střídačku, že tenhle vede sem, tamhle ten vede tam. Tam zase sem, tak a prostě jako na střídačku to je hotový. No hotový udělaný, takže. Nic lepšího mě nenapadlo, jak se to udělá takhle.
Ha, Lenny, já nic nedržím a jedem. Co to je? Lenny. Co je? Ty jsi mě bokdul. Já jsem nic nedržel a jel jsem s tebou nahoru. To musím zkusit znova, pojď. Pojď, to musím zkusit znova. Tak. A zase, nic nedržím, nic nedržím. Kdybych měl webkameru, tak vám... Já tež nic. Kdybych měl webkameru, tak vám ukážu, jak mám ruce s hůrujem, že webkameru nemám. Ej, pojď. A jsme nahoře. Tebe znova? Víš, to je blbost. A zase. Ne, počkej. Ne, počkej, musíme. Pojď dolů. Musím se tam vlastně nějak bugnout. Tak? Teď. Nic nedržím. Nic, ani myš, ani tlačítka, nic. Co to je? Viděl jste někdy? Lenny, znáš to? Co to je? Štěblnost. To je komedie tohleto. Ach jo. No nic tak, Lenny. Asi ukončíme, ne? Tenhle díl to bude malinko kratší, nebo já nevím, chceš ještě něco dělat? Co je tam nahoře? Aha, tady nic není, OK. Tady jsi tu? Já už jsi zase AFK. Ah, vypadá to, že je zase AFK. Taky během toho timer, co měl skoro furt mute. Jsem si tady povídal sám pro sebe. Tak. A kdyby se měl opravit tenhle ten schod. Možná to udělám už teďka. Ale mám místo. No, ten schod tady. Jožiš, kam jsem ho dal? Tak, můžu tady zase vidět ten kobyl, ale nejsám odpojil. Já mu zkusím napsat na Skype. Aha, takhle už musí jít, takže... Já to tady lidi ukončím, tak jo, čili vám děkujeme za shlídnutí, doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, zapomeňte o hodnotě, rádi své všechno, co ji přečteme. Dneska jsme tady dělali farmu na skeletony, není to ta XP farma, ale klasická farma na loot a no, ukončím to tady takhle bez Lennyho a zase někdy u dalšího dílu naší tady survival série. Ahoj!